V dnešním díle bych se chtěl zaměřit, proč s námi úspěšní podnikatelé spolupracují. A je to otázka, kterou dostáváme velmi často právě od potenciálních investorů, kteří přijdou, jsou to podnikatelé, buď jsou to podnikatelé z 90. let, nebo to jsou takzvaně ty novodobí podnikatelé, kteří disponují vyššími desítky, potažmo stovky milionů korun a ptají se, proč bych vlastně s váma měl spolupracovat. A my, sušánka partneři, tak tomu majetku vlastně tím našim investorům dáváme nějakou strukturu a řád. Jsme jim vlastně takzvaně oponentem. Snažíme se jim pokládat takové otázky, a nasměrovat je vlastně nějakým způsobem na myšlení, který vlastně doteďka neviděli a nebo je to ani nenapadlo. Takže snažíme se koukat na ten celkový majetek z nějakého nadhledu, snažíme se být vlastně mít nějakou konstruktivní debatu nad tím majetkem, proč vlastně tímhle způsobem investovat a dáváme tomu majetku, a to je strašně důležité, strukturu a řád, a právě u těch velkých investorů, řad z ultra high network individuals nebo high network individuals, investoři, kteří investují vyšší desítky, potažmo stovky milionů korun, tak vlastně nastavujeme čtyřúrovňové rizikové portfolio. Jsme jim schopni zajistit ten majetek v nějakém základním riziku, což je vlastně riziko a portfolio na zajištění renty, dividendy, generuje to vlastně nějakou dividendu roční nebo kupón a je to vlastně stabilní portfolio, na které se můžou vždycky spolehnout. Ale pak, když už máte těch peněz poměrně hodně a ty investoři, kteří se na nás obracejí, tak tím majetkem disponují opravdu, opravdu velkou částkou, spíše na té úrovni těch 100 milionů a více, tak vlastně chtějí to 4. úrovňové portfolio a druhá úroveň je nějaké dynamické portfolio, pořád složené takzvaně z ETF fondů nebo indexových fondů, který už cílí na nějaký větší výnos. Jsou tam většinou speciální vlastně nástroje nebo spíš fondy zaměřené na technologie, novodobé technologie, automotive a, a další segmenty, který vnímáme jako potenciál pro budoucí roky. Když se podíváme na tu třetí úroveň, tak vlastně v té třetí úrovni, tak jdeme s investory do vlastně segmentu tzv. private equity a private equity vlastně využíváme ve spolupráci se švýcarskými privátními banky, kdy vlastně právě švýcarské privátní banky, tak ty, ty největší banky ve Švýcarsku v tom privátním segmentu, tak jsou zvaně takzvaně tvůrci trhu, do, opravdu dokážou vlastně nabídnout velmi zajímavé investiční nástroje na private equity. Mají poměrně zajímavý investiční nástroje, kterým říkají takzvaně open-ended fondy, to znamená fondy, které nemají vlastně který mají nekonečný horizont a po dvou letech vlastně ten investor může vstoupit a vystoupit. A pokud bychom se podívali do té čtvrté úrovně, tak tam je vlastně investice do direct investmentu, což jsou vlastně přímý vlastně investice do startupů, do různých projektů, kde je potenciálně nejvyšší možné riziko, ale poměrně zajímavý výnos proti tomu, když se ten projekt dobře dopadne. A Tímhle vlastně způsobem my sestavujeme ty investiční portfolia pro ty investory, kteří investují vyšší desítky, spíš stovky milionů korun a řadí se do té kategorie vlastně ultra-high network individuals nebo uh, very high network individuals, což jsou vlastně investoři od 5 milionů dolarů a více. a proto vlastně tyhle investoři s námi spolupracují, protože chtějí vytvořit tu celkovou strukturu toho majetku. Chtějí dát svému majetku strukturu a řád. A hlavně chtějí dát vlastně svému majetku službu vlastně na té západní úrovni. Právě díky švýcarským privátním bankám nebo od příštího roku americkým privátním bankám, kdy vlastně my jsme schopni je dostat za skvělé podmínky do, do Švýcarska, případně do Singapuru, do amerických privátních bank, a pokud by tam oni šli napřímo, tak zaplatí mnohonásobně větší poplatky a vlastně ani neví, o jaký nástroj investiční si říct. A my tam jako Sušánka partneři a investoři, kteří investují vlastně z naší společností, tak vlastně my tu banku využíváme jako správce. A proč je to důležité? a tímhle způsobem vlastně podnikatelé přemýšlejí o té spolupráci s náma. Ale to, to hlavní, proč za námi chodí, vlastně, že naše odměna je primárně ze zisku a že jsme vlastně, že nás platí napřímo. To je strašně důležité. Oni jako podnikatelé znají vlastně ten úspěch toho biznisu a je fér, že když se vám ten úspěch povede, takže se vlastně podílíme společně na tom úspěchu a v tom našem případě je to vydělání vlastně toho majetku, zhodnocení toho majetku a pokud nevyděláme, tak dostáváme jenom nějaký základní fix, aby jsme vlastně poplatili nějaké náklady a prostě s tím spojenou... S tou službou, kterou dodáváme těm podnikatelům, ale pokud vlastně přineseme výnos, přineseme zajímavý výnos v některých případech díky právě třeba segmentu private equity, direct investmentu nebo tomu našemu dynamickému ETF portfoliu, tak si tam vlastně zasloužíme nějakou odměnu ze zisku. A tohle je taky vlastně důvod, proč oni za námi chodí. Chtějí někoho kdo je vlastně odměněn na základě zisku, kdo je placen napřímo a přijde jim to jako fair jednání. Sedíme vlastně na stejné straně toho jednacího stolu a je to win-win spolupráce a to je pro ně strašně důležité. Takže pokud jste investor, který disponuje vyššími desítky, čistovky milionů korun a nebo dokonce investujete jednotky, stovek milionů korun a přemýšlíte o otevření účtu už ve Švýcarsku, chtěli byste třeba tomu svému majetku dát strukturu a řád, tak si s námi vlastně můžete domluvit nezávaznou konzultaci.